týden znásilňovat sexuální deviant v Praze. 31letý muž byl v roce 1994 propuštěn z ochranného léčení na sexuologii v pražských Bohnicích. Dva pražští kriminalisté ho zadrželi v noci na dnešek. Za plného provozu napadl ve středu odpoledne Jaroslav J., 19letou prodavačku v obchodním domě Bílá labuť. Překvapil jí s pistolí v ruce na toaletách pro zaměstnance. Znásilnil jí a okradl o šperky. Poté z obchodního domu v klidu odešel. Ještě předtím napadl v pondělí v noci s pistolí 19letou dívku v Praze 10. Dívka se však ubránila a utekla. Po události v Bílé labuti jsme pátrali podle celkem zdařilého popisu. Ve čtvrtek zjistila cestou ke kamarádce na jižním městě 16letá Zdeňka, že ji sleduje muž. U výtahu na ní brutálně zaútočil japonským mečem. Dívka se ducha přítomně ubránila proti sečné ráně na hlavu holýma rukama. S tím rozmáchlým mečem na mě běžel, takže já jsem ho chytla do ruky a chtěla jsem strašně křičet. No. A on furt ať neřivu, tak já jsem začala řvát ještě víc, no on se lekl a utek jako zadním vchodem. S řeznými ranami byla hospitalizována v nemocnici. V ten den večer oznámila další žena, že jí její manžel ohrožuje v bytě matky, kam před ním utekla. Policisté podle popisu zjistili, že se jedná o stejného pachatele. Pachatele jsme teda zejména rychlým zákrokem překvapili v jeho bytě, takže nestačil se bránit tím samurajským mečem, který měl teda ale připraven u postele. Muž byl již v minulosti 8krát soudně trestaný, byl léčený na psychiatrické léčebně Bohnicích. Jaroslav J. byl propuštěn před 2 roky z ústavního léčení na svobodu s tím, že není nebezpečný. Nadále se zde v Bohnicích však ambulantně léčil. Primář sexologie nám odmítl k jeho aktuálnímu zdravotnímu stavu cokoliv sdělit. Nepopřel však informaci, že lékaři věděli, že pacient odmítá v poslední době brát léky. Jan Soto na televize Nova.